Nazdárek všichni, moc vás vítám u dnešního videa. Aktuálně máme skoro 8:45 ráno a my jsme zabalení a čekáme, než nás vyzvedne přítelův kámoš a vyrážíme dneska do Německa, protože vlastně přítel tam má v sobotu závody. Po cestě máme v plánu se ještě stavit v Plzni ve fitku, odmakat si trénink. Nevím, co pojedou kluci, každopádně mě čeká trénink zadku, takže to bude takový trošku náročnější, takže jsem ráda, že pak jakoby zbytek cesty budu sedět v autě, ale bude to fakt dlouhá cesta, protože vlastně jedeme do Frankfurtu, respektive někde za Frankfurt, kde budeme ubytovaný. No a přejdem tam nějak večer a budu vám prostě postupně dávat hlášení. Nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy. And silently it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature. Hlásím vám tady menší update. Máme odmakaný trénink. Všetko super, ale stala se mi jedna velice nepříjemná a nemilá věc. A to, že jsem po tréninku šla jakože do sprchy, teď se slíkám, pohodička, přijdu do té sprchy a tam dva chlapy a dělali tam něco s, nevím, s nějakou klimatizací nebo nevím, co tam řešili. Takže já tam jako zrovna dneska měla malý ručník prostě. Takže mi tam lehce koukal zadek, stane se. Blbej den, blbá náhoda. No a tak to bylo jako vtipný, takže jsem čekala tak 5-10 minut, než jsem se mohla jít konečně vysprchovat. Teďka počkám, až přijou chlapy, protože oni čekali na mě, ale teďka čekáme na ně. Jdem do auta a konečně teda razíme směr Německo. Cesta nám trvala asi nějakých 6 hodin, s tím, že jsme se po cestě ještě stavili v Lidlu, klasika, miluju Lidl. Normálně tam měli takhle hotové těsto na šneky i s tou náplní už připravený. Samozřejmě klasika, proteinový koutek musí být, nějaký tyčinky, chipsy, no ale my jsme stejně kupovali klasické věci, maso, vajíčka, rýžáky, tvarohy. Takže máme 8:30 a my jsme konečně dorazili na ubytování. Teďka jsem tady pofackovala kuchyň, zaplnila jsem lednici věcma a jdu ještě vařit. Jdu vařit, je tady bordel, krabiček, prostě z dneška. Takže to tady ještě jdu uklidit a budu pít lososa a potřebuji si ještě připravit jídlo na 2 dny. Takže, aktuálně máme 10:45 večer. Už jsem po jídle, konečně, asi před půl hodinou jsem se teprve najedla. Ale všechno mám uvařené, takže mám radost a jsem úplně nejvíc vyfusaná, ještě potřebuji do sprchy. Jsem tady ještě umíchala večer magnésko s glutaminem, takže to tady do sebe jdu kopnout. Kuřecí upečený. Potom jsem tady dělala přítelovi ještě hovězí, lososa, pečený brambory a dělala jsem pro všechny nás tři rýži, takže to už jsme se tady jako odendali, tady má přítel zbytek. Tady mám připravený už večeře na 2 dny dopředu i obědy. No a zítra chci stávat nějak v 8, bude mě čekat ranních 20 minut na lačno. Kardio, takže se půjdu tady projít po okolí. A potom si chci připravit zbytek jídla vlastně na zítra, protože zítra budeme vlastně z ubytka vyrážet nějak po 11. podle mě.
A protože ve 12 začíná registrace, takže tam potřebuje být nějak i dřív. A potom bude přítel ještě na nástřik. A no, to vám ukážu všechno zítra. Teďka už jsem úplně tuhá, takže jdu do sprchy a jdu spát. Tak já vás tady moc zdravím, další den. Aktuálně po půl devátý. Z mých ranních 20 minut na Lačno. Jsme ubytovaný nějaký vesničce, nevím, jak se to teďka přesně jmenuje. Každopádně jsem si říkala, kam tak ráno jako půjdu, vůbec nevím, co to je. No tak jsem prostě šla rovně a jsem někde mezi jako polema a tamhle jsme ubytovaný. Takže udělám takový kolečko, potom až se vrátím, tak se potřebuju dopřipravit jídlo na dnešek. A no, a pak budeme vyrážet na tu registraci. A omlouvám se, že včera jsem nic moc nenatáčela, ale prostě my jsme byli celý den vlastně na cestě. Pak jsme šli takhle na nákup. A já jsem byla pak tak vyflusená, že jsem byla ráda, že jsem jako uvařila. A spala jsem nic moc, takže držte palce, ať dnešek jako nějak přežiju. Vidíte, že jsem ještě taková rozpoučka trošku. Já jsem se vlastně zbudila půl sedmý. No a přítel potřeboval udělat fotky, formy a video, aby to mohl poslat koučovi. Takže já tam prostě rozespala, tam sedím, teď to tam fotím, otáčím, a říkám, tak já se půjdu ještě asi na chvilku lehnout. No a já jsem mi pak zvonil budík, takže no a jo, to je to tady fakt pěkný, já vám to musím ukázat. Prostě ranní klídeček docela. Takže takový guten Morgen. Ne, přeju vám krásný ráno a do zpátky na obědko. Tak akorát jsem tady v procesu dělání snídaně. A jakoby mají opravdu malý, hluboký talíře, takže moje ovesná kaše asi bude úplně všude. Tady už jsem si i připravila s sebou sváču, kejdička. Je to ovesná kaše s proteinem a nahoře je máslo se skořicí a solí. Máslo jsem si s sebou vzala tady tohleto cestovní banánový twister od Lifelakeu. Mega dobrý. A ještě jsem vám chtěla ukázat, včera, když jsme se stolovali v tom Lidlu, tak jsem tam sehnala zero pitíčko. Tady tohleto, nějaký passion fruit mango, moc dobrý. Docela mě štve, že jako takovýhle věci nemáme v Česku. A ještě jsem tam, už vypípá snídaně, ještě jsem tam sehnala úplně nejvíc úžasný sušenky. Jsou to tyhle ty, prosím pěkně, kupovali jsme to teda v Lidlu. Oni je dělali dřív i v Česku a pak nějak přestali. A seženete tam jakoby podobný. Rozdíl mezi nimi je ten, že tyhle ty jsou soft bake a jsou nejvíc výborný. Jsou to prostě takový ty měkounký, žádný takový ty tvrdý, hnusný sušenky. Takže jestli někdy pojedete do Německa nebo mimo prostě Česko, viděla jsem je třeba prodávat asi i 3 roky zpátky v Chorvatsku, co jsem byla s kámoškama na dovče. Soft bake, tyhle ty kukísky, mega doporučuju. Mám svoji krásnou a úžasnou rozkydlou snídaní, ovesnou kaši teda, s proteinem, hořkou, čokoládou, borůvky, sůl z kořice, klasika. No a máme 9:45, takže se budu teďka pustit do snídaně a asi za půl až 3/4 hodinky budeme vyrážet teda do centra Frankfurtu. Úspěšně vám tady hlásím, že jsme právě přišli do hotelu, kde vlastně bude. Chceš být na videu? Kde vlastně bude probíhat registrace a jsme tady dřív, protože vlastně je 11:45 a začíná to ve 12, takže máme čas. Takže v plánu je to, že si pravděpodobně seženeme nějaký dobrý káves, protože jsem od rána ještě žádný neměla, už fakt potřebuju kofein.
Už dorazil káves, záchrana. Registraci máme teda úspěšně za sebou. Váha dopadla velmi dobře, takže se Jirka může konečně najíst. Co máš dobrýho? Hovězí, kuřecí, rýžáky. Hovězí s kuřecím, rýžovou kaši, datle, mandlový máslo a rýžáky. Jamka. Ještě máme hodinu čas, než půjde Jirka na nástřik, takže jsme ho tam tak trošku drze nechali a s Tomášem, s kámošem, co jel vlastně s náma, co vlastně řídil celou cestu, tak jsme vyrazili do německého DMK a doufám, že tam seženu tyčinku, kterou scháním už tak rok, vždycky, když jsem v Německu. Samozřejmě, že v DMK tu tyčinku neměli, takže jsme tady skočili vedle ještě do nějakého krámu, klasicky prostě s potravinama, a jdu najít nějakou proteinovou sekci, jestli to tady nebudou náhodou mít. Takže hon na proteinovou tyčinku pravděpodobně bude pokračovat zítra. Protože ji tam samozřejmě neměli, ale sehnala jsem nějaký pitíčko. Prej to má chutnat jako kola s pomerančem, si říkal. No, takže jsem na to zvědavá. Jdeme si udělat taste test time. Nevím, no. Je to něco mezi kolou a pomerančem. Je to takový, jakože znova už se to asi nedám. Hlásím se vám tady, jsme zpátky na ubytku. Úplně upřímně se vám přiznávám, že po návratu, vlastně asi před hoďkou, takže v 16:30, teďka je 16:30, jsem se musela jít lehnout na chvilku, protože jsem byla úplně jakoby vyřízená. No, teďka mám v plánu káves, dám si káves a potom si chci dopřipravit jídlo na zítra a připravit si pro mě a pro Jirku a ještě budu vařit rýži navíc Tomášovi. Potom ještě chci pít banánový chlebík pro Jirku na zítra po závodech. Takže to vám tady určitě ukážu receptík. Každopádně v DMku jsme sehnali káves, protože jakoby tady je kávovar na mletý prostě kafe. No a říkali jsme si, aby to jakoby nějak fungovalo, nebo jestli tady jsou prostě filtry nebo tak, já se v tom moc nevyznám. No a v DMku jsme sehnali právě kafe, který je jakoby už na mletý, ale je takhle prostě v sáčkách. Takže to zalé jenom horkou vodou. A máte káves, takže to teďka jdu otestovat, jsem na to zvědavá, že jsem to nikdo neviděla. Už se mi začíná vařit voda na vajíčka, každopádně po 15:45 mám pro Jirku připravené jídlo na zítra, pro mě dodělený taky na zítra a mám část i na neděli, ale docházejí mi krabičky, takže to se budu muset asi zítra dopřipravit ještě na neděli snídaní a odpolední svačinu, protože fakt nevím, kdo to mám dát. A to jsem si myslela, že z těch krabiček beru jako hodně. Takže na zítra chudák Jirka, 4 malinký krabičky rýže s kuřecím, rýže s hovězím masem. Tady mám pak vlastně na zítra snídaní, ovesná kaše s proteinem, hořká čokoláda, borůvky. Mám úplně to stejný vlastně, co jsem měla dneska. Tady mám potom dopolední sváču, taková kejdička, opět rýžová kaše, protein, máslíčko, sůl z kořice. Odpolední sláča, potom už je ovesná kaše s řeckým jogurtem, další máslíčko, takový čokoládový s borůvkama, sůl z kořice, opět klasika. To čokoládový máslíčko je tady tohleto v tubě, tmavej lískovej nougat od Big Boye, taky moc dobrý. No a potom vlastně na neděli, to už pojedeme zpátky do Česka, tak to mám tady oběd rýže s kuřicím, zeleninka, klasika, na véču potom rýži s arašidovým máslem, s kuřicím masem, rajčátka, až si tam přidám dvě vajíčka, které si teďka uvařím na tvrdo,
A protože nás bude čekat trénink, tak klasika potréninková rýžová kašička. Takže rýžová kaše s proteinem a borůvkama, sůl z kořice. Opět klasika. A teďka aktuálně v půl šestý, šílený, si jdu konečně úspěšně připravit odpolední svačinu teďka, kterou si dám. Takže dala jsem si v klídku sváču, pustila jsem si k tomu videjko a trošku jsem si oddychla, protože jakoby přece jenom připravovat jídlo pro dva lidi, když ten druhý má zítra závody, je trošku náročný. Každopádně jsem pozbírala další dávku energie a teďka jdu píct banánový chlebík. Ukážu vám, co na to budu všechno potřebovat. Tady jsem si chytře sebou z domova vzala papírek. Vzala jsem si dokonce i banánovou tu zapíkací misku a pečící papír. Odvážela jsem si i mouku v Česku, abych nemusela se uvozit celý balení. A potřebujeme teda na to hladkou špaldovou mouku se sladidlem. Přimíchala jsem do toho hnedka i prdopeč. Potom nějakou čokošku, my jsme se včera stovali v tom Lidlu, takže jsem tam koupila tuhletu se sladým karamelem, která je za mě naprosto výborná. Protože to je banánový chlebík, tak samozřejmě banány, takže tady máme načatý banán a pak tři nějaký víc zralý by byly fajn, ale bohužel neměli. Tři vajíčka. No a potom ještě podle konzistence budu přidávat tady kokosovo rýžový mlíko. To mlíko potom odvážím a veškerý ingredience a postup vám napíšu dolů do popisku pod video. A já vám ukážu výsledek za 3, 2, 1. Takže chlebík voní úplně nádherně, vypadá fakt dobře. Doufám, že teda bude dobré, no. Takže uvidíme. Tak já vás tady zdravím, další den ráno. Aktuálně máme před 7 hodinou ráno. My jsme vstávali, nebo já jsem vstávala v 5:20 a všichni jsme vyráželi vlastně na halu. Dneska je den závodu. Je to jinde, než byla včera registrace. Jirka šel akorát na druhou vrstvu nástřiku, takže tady teďka jakoby čekáme a dneska budeme pravděpodobně čekat celý den. Jsme hrozně unavený, ale to nevadí. Ne, nevadí. Podpora musí být. Jinak příběh ohledně banánového chlebíku, tak jsem včera měla tak dost a dneska jsem ráno byla tak unavená, že jsme už byli v autě, jeli jsme třeba 5 minut. Říkám, máte někdo ten chlebík? Hengo, ne? A sakra, teď jsme se museli vracet. Ale dobrý. Chlebík máme. Spaní. Připravený. Jídlo sebou, takže bude to dlouhý den, náročný, ale jsme ready. Jinak jako ta hala celkově, to je prostě jiný level, to je fakt mega obrovský. Koukejte. To je paráda. Tady vlastně seznám všech vystupujících v této hale, nebo nevím, co to přesně je. A je tady třeba Khalid, Halsey, pak jsme tady našli ještě ACDC. Přesunuli jsme se o patro výš do větší části backstage. A někdo tady má pěknou pohodičku. To je chill. Já tady sedím na nějakým bobku, co mě hrozně tlačí do zadku. Takže, abych vám byla upřímná. Neměla jsem zaplacený lístek do backstage. Tak jsem jako byla smířená s tím, že ráno prostě tam doprovodím kluky a že pak prostě někde budu čekat. No, naštěstí jakoby to nekontrolovali, takže jsem tam mohla ráno trávit aspoň jako s nima v teple. Ale protože jsem šla hledat káves, protože potřebuji káves je důležitý, ranní dávka kofeinu musí být, no tak mě jakoby nechtěli už pustit zpátky. Takže jsem to tam přežila do 8:30. A teďka jsem venku, je mi zima, dneska má být 18 stupňů. Kde je těch 18 stupňů? No a jdu se projít víc do centra, do dalšího DMka. A potom ještě
potřebuji skočit do potravin, potřebuji koupit Jirkovi chipsy. Cesta trvá asi 40 minut, takže mám jakoby čas a určitě to stíhám zpátky. I kdybych měla běžet, tak prostě zpátky budu na čas, takže tak. Doufám, že se úplně nějak nestratím. Samozřejmě jakoby navigaci mám, ale protože jsem holka, ví co, tak to, no. Chápeme se. Dobře, takže změna plánu, do DMka se nejde, protože 8:45 a Jirka mi napsal, že na 10. hodinu potřebuje chipsy. Takže jsem to otočila a jdu do nejbližšího krámu koupit chipsy. Doufám, že to teda stíhám. Doufám, že to stíhám, ale stíhám. Nakonec to totiž vypadá, že Jirka půjde na stage už v 11, protože těch závodníků prej není tolik. Takže nebudu stresovat, budu pozitivní. Říkám vám, že já ty chipsy seženu. To je nejdřív hon za německým DMkem, ty kráso. A teďka hon za chipsama, fakt tohle, to je vtip. Takže menší update, nakonec jsem po cestě potkala benzínku. Tak si říkám, tam by mohly mít chipsy. Měli tam jenom 3 balíčky posledních chipsů. A ani jsem nekoupila, kolik to stojí, každopádně jsem si k tomu rovnou koupila i káves. Doufám, že bude dobrý, ale z benzínky podle mě nebude moc dobrý, každopádně. Platila jsem za kafe a chipsy asi 10,5 euro. Ty chipsy stály přes 6 euro. Prostě nějaký no name, ty vole. Pardon, ale paprikový chipsy za víc jak 6 euro. To je zlodějina. Jsem si myslela, jak mě pustěj prostě na pohodičku zpátky. Protože jsem dostala takovou kartičku, mě tam jako pustili. No a já tam přišla s kafem a s těma chipsama v té ruce a oni, to jako takhle nejde, jako že si půjdu něco koupit a to. Já říkám, ale ty chipsy jsou prostě pro závodníka, on je prostě potřebuje, že jsme zkoušeli jako tady ty chipsy sehnat, ale že tam nikde nemají, že klidně tady to kafe nechám, ale že ty chipsy prostě potřebuji dostat dovnitř. A oni, ať to jdu zkusit jako okolo, přes backstage a já, no, že tam mě jako nepustí určitě. No, takže Tomáš došel, chipsy vzal a odnesl Jirkovi, takže dobrý, takže já tady teďka čiluju před vstupem na lavičce, dopiju si tady v klidu svůj káves a pak teda jdu dovnitř a najdu si tam místo a už budu čekat, až Jirka půjde na to. Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah, I'm taking six shots, yeah, straight into the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots, yeah, I'm feeling like this. I think I'm going crazy. Don't think I'll get on safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? About 156, Yiri Smellhaus. Nakonec, jak jsem spěchala, tak jsem tam čekala pěkně dlouho, protože jsou už 2 hodiny. A už to má za sebou. Bylo to prostě mega zážitek. Každopádně top 5 nedopadla, takže teďka jdu k autu a pojedeme domů.
uvidím, jaký budou plány dál. Každopádně bude se bojovat dál a to za týden v Polsku, takže určitě se můžete těšit na další video ze závodu. Určitě tam budu zase natáčet, mám to v plánu, takže držte palce dál.